Nyní si ukážeme, jak změnit pozadí pracovní plochy. Klikneme pravým tlačítkem myši do prázdné oblasti a vybereme volbu Přizpůsobit nebo Vlastnosti levým tlačítkem myši. Nyní klikneme na pozadí plochy levým tlačítkem myši a zde u umístění obrázku klikneme levým tlačítkem myši na černou šipečku a zvolíme pozadí plochy systému Windows, opět levým tlačítkem myši. Nyní si vybereme pomocí posuvníku obrázek, který chceme zvolit na pozadí. Klikneme na něj jednou levým tlačítkem myši a levým tlačítkem myši klikneme na Uložit změnu. Okno můžeme zavřít. Nyní máme změněnou tapetu.